Čau, já jsem Čarcet, zdívím, čeká, já zvítám u dalšího videa a tentokrát je to video ze Sin City a hrajeme v našem městečku, co jsme si zakládali v minulý díl a hned na začátku bych vám chtěl ukázat region, trošičku se rozrostl. Takže založil jsem si město pro sebe, kde hraju jenom já. A pak jsem přišel, nebo pozval jsem do regionu, nebo spíš mě o to Daňmer požádal, tak jsem mu vyhověl a koukám, že už si tady vybudoval dvě města, což jsem měl za to, že vybudoval jenom jedno. Hned si tam můžeme jít podívat. Do tašku. Nevím, dneska ten díl, nevím, jestli něco stihneme, nebo chtěl bych vám ukázat ty změny v regionu napřed. Takže, pokud si správně pamatuju, tak tady těží ropu. Jo, tady těží ropu. A tady dvě ty těžební pole. A mám docela dost peněz, což je obstojný. Tady se líbí docela ta lista hlavní třída. No. Říká se schválně, tady má obchody, já si říkám, že to budovy asi nebudou. Že to budou obchody. Ale jaká oblíbenost? 81. Včera, co jsem se díval, tak měl 83 nějakou, to kleslo. To už má tolik obyvatel. To v tom druhém městě nemám teda. No. Teďka, jak je to do regionu? Jak to do regionu? Tak musím asi ještě přes svoje město. Tak se koukneme do toho jeho druhého města. Jestli tam něco těží, nebo co tam dělá. Zaměstnané města tak dojíždějí do místních firm. No to je dobře, to je dobře. Čekat, já si musím trošičku... Byli jsme tady, takže teďka musíme jít sem. Sítašk. Snad to čtu dobře, pokud ne, tak... Nevím, no. Podle toho, jak je to napsané, tak je to Sítask, ale... Těžko říct. To je ještě taková rozvíjící se kolonie. Co to je tady podle? Mě by zajímalo, jestli tady něčem podniká jako nějaká těžba nebo... Ne, co je tohle? Kostel? Svatostane kostel? Sakra, tento s těma kostelama nějak se přání. Možná i dám... počkat. Tady to nějaký... Divný. No, to je jedno. No. No, to z toho města by mohla být ještě trošičku hezčí. Já myslím, že časem se to vylepší. No, jdeme zpátky do města a pak vám ještě ukážu své město, co jsem si založil. Pokud ho teda najdu. Ne, měl bych ho najít, to si dělám srandu. Taky jsem tam postavil mosty, nebo most. Samozřejmě bez toho by to nešlo, ale ten se mi povedl líp jak tady. No, v tom městě, co teďka natáčím. Tohle není taková horská dráha. To jsem zase tak nepřehnal. Počkat, si teďka hrát, no. To nechci zkouknout, 82. Protože nejsou spokojení tohle toto. Potřebujeme zaměstnance, ne zaměstnance chtít můžet. A jak vidíte, tak tady taky těžím ropu, koukám, že mám plný sklady. No, to je jedno, ale už jsem tu postavil ústředí petrochemie. Vidíte, a dal jsem sem, jak se to jmenuje, oddělení rafinace. A už tady mám ropnou rafinérii. Co to vlastně... Já produkuju plasty a pohonný hmot, vlastně. Zpátky, omlouvám se za zvuk ze Skypeu. Ale, já ani nevím vlastně, kdy jsme to skončili, my jsme to skončili v tom mém městě, ale tady teďka hrát nebudu. Nahraju zpátky tohle, co jsme začali v minulém díle. A uvidíme. 5000, to je nádherný. Sousední město s oběrem turistického ruchu získal souhlas pro město Children Hills.
využití paměti hodnosti své jasně, tak na to se může rovnou kouknout. Tady je kultura. A tady je kultura. Nebo co to je? Jo, kultura. To je všechno drahý. A ten vítězný oblouk bychom sem. Nebo to vás. Nebo klinický dům? No, mohli bychom časem někde, ale až na to vyděláme. Teďka je to zbytečný, ale abychom vydělali, tak bych přistavil nějaký baráky. Tak jasně, napojíme to do tunelu. To je úplně jasný. No. Co? No, tak to si děláš srandu. To nechci, já to chci mít jako rovný. A jak to udělat, aby to bylo nějak svojně rozdělený? To určitě na prostředku nebude. No, to je jedno. Už jsem si zvykl. Tak. A ať to staví. Počka, máme tady vůbec vlastně nějaký industriální budovu? Jo, tady jsou. Jasný, jasný. Tady jsme separovali od těch normálních budov, těch, co neznečišťují tolik ovzduší a celkové prostředí. Když si kouknu, jak jsme to s elektřinou. Budovy bez elektřiny, jak je to možný, to se mi nelíbí. A bych chtěl postavit pak časem tohleto, protože to je všechno časem. Ne? Takže... Ale ten most, ten jako... Tento byl asi zbytečný, ono tady tyhle dva mosty byly zbytečný podle mě úplně, takže nevím proč jsem to tu stavěl. Vlastně to byla možná součást toho obchvatu. Jasný. Pouta vyjíždí do takový černý díry, ale už z ní nevyjíždí. No tak vyjíždí dobře. Už jsem myslel, že ne. Že už nevyjíždí. Ještě jsem si chtěl kouknout na vlaky. Nevejde, no. Blbý. Tak se. Ty s tím mají taky problém, koukám to. To bychom mohli dát tak sem. A nádraží postavit nějak tady. Doufám, že to nic nestojí. No jo. Ale já to zbourám, protože teďka zbytečný tady mít kole. Aby nám se jezdily vlaky a zbytečně to překáželo na silnici. Takže to zatím nic. Ale koupička, to je to poptávka. To asi vysoká. No, tak schválně sem postavíme nějakou tu industriální zónu. Počka, tak. Se mi nelíbí, že ty obyvatele jsou tady tak jako nějak hodně blízko těch čistých zón. No. No, já bych sem možná dal nějakou tu komerční budovu. Když tady jsem chtěl mít vlastně asi ty dělníky, jak tak na to koukám. Tady jsem chtěl mít výš, ty, co budou mít větší příjmy. Prostě je, vylepšíme, to není problém. Tady jsem chtěl mít ty vyšší, s těma vyššíma příjmama, jak se kouknu. Počkat, určit tady. Tady uděláme vyšší příjmy. Tak, stavte lidi. Chci tu mít bohatý občany. Zranící mít, no už máme docela dost peněz, tak já bych i nějakou tu kliničku postavil, nebo polikliniku, nebo kliniku. Tak postavíme kliniku. Hasiče postavíme ještě. A která máme třeba semhle. Pak až budeme mít peníze, taky policajty. A teď sem dáme pojišťovnu Progressive, nebo jak se jmenuje. To já bych chtěl dát někam sem, no ale... A taky dáme sem. Ono se to nezblázní. A co chtějí tady? Jednou starosty. No, tak proč ne?
abych si to dal někam hezky, jakhle. A tady mezi ty. Ty, co mají vyšší příjmy. Abych to dal někam sem. Sam bych si samozřejmě pak dal rád i jelu. A všichni lidi hned jsou šťastnější. Že starosta už má svůj dům. Teďka se podíváme na ty policisty. 30 tisíc, to už budeme mít. Nádhera. Šup. Je to tam. Nějaký vylepšení, jasně. Vývesní štíty. Důležitá věc. To samý. Tady. Ještě jim se vydáme zvon. To už nejde, předpokládám, tady to bude taky docela drahý. Můžeme padnout ten vývesní štít. No ale umrtí za den je tady hodně. Tak to jako teďka budeme se trošičku věnovat tomu zdravotnictví. Město rozvěda nebudeme a budeme se věnovat tomu zdravotnictví, protože to je teďka docela potřeba. Řada zdravotních problémů, třeba Prima. Kde? Líbí se nám nové té, co jsou v pohodě. Líbí se nám nové budovy ve městě, tak co je? Ty zrovna problém nemají. Bych řekl teda. Na první pohled, podle mě to nevypadá nějak jako, že by jim bylo špatně. Si to myslím. I to, co to? Je tady příliš vysoká kriminalita, kriminalita poškozuje se po podnikání, jsme nespokojeni s kriminality. Jo, tak to už se mění, policajti už tu jsou. Říkal jsem si, že se budeme věnovat zdravotnictví, ale... Jsou asi taky zhořelé budovy dobrý, ale fakt budu muset přidat sanitku. Ať tady není tolik zraněný, protože to je fakt příšerný. A 19 úmrtí, to půjde dolů hodně pomalu. Ale prosím tě, aby se neudusil. Já to vím, ne díky, hele. Už jsem pokladím, tak už jsem vám to rozšířil. Teď jsou jako hodně bezpečný křižovatky, koupám. No, za chvilku vypadá, že asi budeme potřebovat trošičku vylepšit třídu silnic. Ale to ještě jsem. A to se vypadá docela pěkně. To je něco horší. Hele, tak jako, mě se neptejte, já nevím, jestli vám tam hoří, ale asi možná... Chtělo by to hasiče. No, hezký požár. Tady zvoní, jsou ty hasiče, no jo, už jedou. Tak se máme, už sem přidáme ještě jednu. Tu, ať se můžeme dát vývěsný štít. A můžou zasahovat rychlejš. Tak tady to hoří docela pěkně. Proč asi tohle, když hoří tohle? Víš, to je taky logika tohleto. By se z toho člověk zblázní. Co tady? Hořící budova, jasně. Hořící budova, to jasně. Pořád stejný důvody. To je jak přes kopírák ty lidi. Tak, přidáme další sanitku. No a koukám, že ty sanitky jako nějak extra nikam nespěchaj. Ale co jsem koukal, tak ještě možná budu muset přistavit. Kde to mám? Tady. Co už docházela elektřina. Už máme jenom 1 MW přebytek. Říkám, my nemáme vývěsný štít. To je špatný. Kolik to přidává? Úroveň produkce elektřiny 5,1 3. No tak to se vyplatí tohle, co dá, sice je to taky dražší, to je pravda. Ale proč to nedát, že jo, když na to zatím, jako peníze jsme na to měli. Zatím dokáž jsou peníze, tak to je v pohodě. No jo, hned přebytek jak něco. Koukám, tady mají pořád problémy. Řada zdravotních problémů. Ano, zdravotní problémy máme, to je pravda. Nevím, proč nám sem vozí nemocní. Pokud jsem to dobře vidět.
Žhár z města Kazuo ohrožuje místní domácnosti. No tak ho zatknem, ne? Co to je? Klinika plná, odmítá pacienty, no to je v háji. To musíme přistavit. Tak už tady je plná. Poskytuje péči 20 pacientům, ty lidi se chtějí asi vážně léčit. 21, 22, 23, 24 tam mohla padnout. 4, to je 25, klinika plná, odmítá pacienty. Kapacita nemocničních pokojů 10, no hezky naplněný. Co je tady? Na tom našem velkém parníku, jo, postavíme trajek, no to víš, že jo. S tím za mnou nechodí. Co to? Tak, ještě jednu sanitku jim sem přidáme. Pak až budem, to už zase vyjíždí hasiči, jo. Žhář řádí. Spáchané zločiny za den, to je dobrý. Nemám ani jeden. Jak je to tady s kapacitou? No, to ještě v pohodě. Takže nejhorší máme fakt zatím to zdravotnictví. To jsme to teda dopracovali. Klinika se blíží maximu. Zkusím tam ještě jeden nemocniční pokoje. A tady může být víc lidí, když mě to problém nedělá. 32. No, to... To je pěkný. Alespoň se podíváme. No vůbec to nekleslo tady. Radiace naštěstí nemáme. Ale jako ty lidi se dopravují do nemocnic, ty zranění, to se mi jako docela líbí. Když těch ošetřených za den, podle tohohle to zrovna moc nevypovídá, ale podle té kliniky... Jako... Docela dobrý. A co tady, shořelé budovy, dobrý jo, se ti zasahují pomalu, tak s tím jdeš někam do patřičních míst, no a elektřina vyřešená, co voda. To je taky dobrá, splašky taky, chtěl možná pak koupit čističku. Skládku máme? Jo, nemáme, to jsme si vlastně posílali popelářský auta. Aha, to je sranda. A vypadá, že to zatím, to je dobrý. Hasiči zvládají, až na jednu shořelou budovu, to se přehlídne. A vzdělání nemáme, no, tak to bychom postavit mohli měli. Takže to postavíme. Jasně, všichni jsou hned nadšení, to zase. To je drahý. A jim se rovnou postavím školní busy. Když se ty lidi chtějí tam vzdělávat, já jim v tom bránit nebudu. Máme už tam, nemáme tam všechny autobusy. Teď tam jsou všechny autobusy, já jdu rozdávat školní zastávky. Lidi, škola volá. Sakra, ty lidi jsou nadšený. Já ty školy snad budu stavit častěji. Zkusíme to, na most to nejde, ty nevím proč. To je zajímavý, že na most to nejde. Nevím, jestli by jako nějakej... Někdo na mostě bydlel. A můžeme se kouknout, jestli tady... Spíš pod mostem bude někdo bydlet. Ne, bezdomova nula, tak ani pod mostem nikdo nebydlí. Tak k mostům nemusím zatím dávat zastávky. A já je tam dám, protože pak, až se to bude město rozrůstat, tak ať má... Co je to za zápach? Průmyslový sektor jasně deklaruje připravenost dále přirotování. No, tak jako pokud já z toho budu mít nějaký zisky, tak proč ne? Nebo jako město, já jako starosta, takže mě to nevadí. A nevím, že za chvilku už budou plný třídy. Jo, tak zatím se ještě někdo bude vzdělávat, on se bude vzdělávat asi až další den. O, ty lidi se nesou nějaký jako... Příliš vysoká kriminalita, dej pokoj! Zločinci jedna, no... Zblázním se asi. O, vězeňský celý jsou taky v pohodě. Tady už to taky není tak předspaný.
Sanita z města Kazo jede ke zraněnému. No, tak to je chválihodný. A tady kouká nějaká vodárenská věž. Budvot. Stačilo by koupit nějakou balenou, tady potřebuji těžit vodu, to je taky. Třeba tady nějak, no. Já chci mapu. Kde je mapa? Tady. Tady to začíná být pěkně špinavý. To je nádhera. A ta filtrační pumpa se mi teda fakt kupovat nechce, protože to je drahý jak... Strašně drahý. Jo, už mám jenom jednou mrtvu za den. Co tady? Kriminál ve městě popravdě řečeno moc nezvládám. Možná by bylo dobré přidat parkoviště hlídkového vozu nebo dokonce další policejní stanice. To se mě ptáte? No já myslím, že je to asi zbytečný, nebo jako... Kolik vám to stojí? A jak já vám tu radost udělám? Hasiči mě zatím nic nechtějí, co jsem rád. Kancelář progresy. To má, já nevím, jestli to má být jako nějaká reklama nebo co. Říkat, jako já nechci zbytečně platit pojištění, když mám stejně ty katastrofy vyplý. Takže bychom jako jen tak cvičně nějakou pustili, co ne? Co by schválno, získejte úspěch výbuch v laboratoři. A to se dělá zase jak? To je příručka, to mě nezajímá. Úspěchy, to bude tady. Dobříček. Úspěchy. A už jen, jo, výbuch v laboratoři. Závěrky medicíny, město vašeho dětí na pohotovost strychle. Město na skládce, znamenáte na skládce 560 tun odpadu. Hoří vám to znamená, to je jedno vaše nebezpečné zabrání. Efektivní kanalizace, nezapáchající H2O. Čerpejte 500 litrů čerstvé čisté vody za hodinu, to je docela dost. Svatostanky, vesmírná arkovy. RKI, velké technologie. Regiony... Komotr. Znamenáte 50 zločinů za měsíc v regionu s více než 5000 obyvatel. Co by mohlo být tady tajné? Bronzové výročí, stříbrné výročí, zlaté výročí, nenasytný těžař. Tajný úspěch, zjistěte to, abyste zjistili, o co jde. No tak. Droně, jsme sami, starosta, půjtají do tajný úspěch. No, to je popis. Duchologie, vidím jsem si tu duchologie, sada britské město, sada německé město. No, to je jedno. Vzdělání plné třídy, ano, už jdu přidat. Jdu přidat, peněz máme dost. Ať jsou děcka chytrý. Tak. Ty už můžeš být spokojený a dej mi pokoj. Veřejná knihovna. Zkuš ti takhle postavím. Mají děcka kam chodí číst přece. Otvírají se nové kancelářské budovy pro firmy. Hon na bílé límečky začal. To jsem rád. Kde se staví nějaký ty nový budovy, nebo co to má být? Já je se tu nikdy nevidím. A ten příjem nám jaksi trošičku spadl. Docela škoda. Ale tak aspoň už máme nějaký ty... základní... Ještě nemáme penízky. Ještě taky nemáme penízky, já jsem to vykašlil. Tak klesá to aspoň, dá stoupá? No, počet obyvatel stoupá. Bezdomovci 0. Turisté 0. Průmyslový náklad. V regionu už to je docela dost, jako si myslím.
a 11 na návštěvě u nás bylo. No, tak to je paráda. Je tady všichni na vysoko přímo. Lidé umírají, je to strašné. No já vím, že je to strašný. Tak mi dej nějakých... Kolik to je? Beru tak 200 tisíc na postavení nový nemocnice. Já jako... Já mám rád postavení nemocnice, ale ono je to docela drahé. No, to sranda není. Jo, tak... Ale už máme zatím jenom jedno. Jedno úmrtí, docházka roste, studenti města Tašk jezdí do školy ve městě Jibangu. To je tohle, no. No, v Tašku asi nemají nemocnici, školu. Teda. Takhle tak myslí Danimajer 2 na budoucnost dětí, no to je hrozný. Teda jako... Na budoucnost svého města. Ano, no, tak je to jeho věc. Já budu z toho dělat kovbojku. Nula zboření. A daně pořád na 9%. Jsme takhle v zisku. Nádhera. To se mi líbí. No, tady koukám nějaká hezká zácpička. Doufám, že mi napíšu, jak ti zvyšila jeho stupu. Co to je rezidence, ty to je nějaká maringotka. Je zbytý z nějakých prken. Tomu se nedá snad říkat ani rezidence. Tady jsou rezidence, panečku. A tak to je zrovna starostův dům. On, tyhle ty rezidence jsou ještě jak ten starostův dům. Ten starostův dům nemá ani bazén. Tohleto. No to je taky takový. Líbí se nám nové budovy ve městě. Tak aspoň jdou na středně příjmový prsty. Ale co postavit? Abych možná postavit tu čističku, když to je drahý jak. Nebo tady vodu. Vodu. Tady to netěží úplně maximum. Nebo netěží. A teď se to zase nedá rozšířit. On si člověk fakt asi nebude. Nebo já nevím. Čekaj tady. Ježiši, je to taky příliš stranické. Já to nebudu napojovat, tak zbytečně není dát. Tady takhle. Nejde vytvořit konkrétní druh silnic. To jsou jenom keci. No, jsem si to nevejde. Paráda, jsem si to taky nevejde. No. Paráda. No, není k dispozici moc, no. Takhle muzol. Tak to necháme takhle, no. Nedá se nic dělat. Je to tady. Tak. No. Necháme to takhle zatím. Tady bych pak někde postavil. Tu... jak se to jmenuje? No. No, tu, tohle je, no, vodárenskou stanici. No, kolik ještě máme? Jo, aha, máme jich 24, no, to bude zajímavý. Já to nechám radši takhle. To povedu až sem. Kde se utrácet? Pílus, nevíte. Tak to je perfektní. Příliš strmý sklon silnice, jasný. No co potřebuji asi tím? Asi zasahuj pomalu. To je blbost.
Ne, ono to pořád nevíde. Co jestli něco znesu, co to tam překrývá? Tady nic nepřekrývá. No. Teď to nic nepřekrývá. Sakra práce. To jsem vylepšil. To je ještě lepší. No tak hold, přijdeme o jedno vylepšení, no. Nedá se nic dělat. Kde je teodárenská věž, to zastavíme. Tak. Přivádí do města vodu. To je dobře. Co jsou ty? Lidé umírají. Jedno úmrtí. Už nula úmrtí za den. To jsme vylepšili. Výborně. Výborně. Tak, teďka ještě kam dát tuhle tu splašku. Bych dal taky někam s ní. Tak já tady schválně... Jsem si skoro jistý, že už to tam nepůjde. No. To je z toho dvě, tu silnici křížit, nedá se nic dělat. Tady bude. Aha. No, to je zajímavé. No, jsem... To je se, počkat, tady chci interesí, že? No, jak si to tam pak hold nějak... poupraví. A sem pak dáme výpust ještě. Nebo výpust tu recyklační centrum. Kde máme tady vlastně vůbec nějakou výpust? A tady, aha. Kanalizace funguje standardně. Nízké, tohle jsou nízké znečištění půdy. Plné třídy. No, no jo. To se teďka nechce kupovat zase další školu. Ale tak. Tak jo, no. Fakt ty lidi. Jsou z toho, mají z toho druhý Vánoce normálně. Že koupím další školu. Jo, postavím. Koupit to není zrovna. Tak až šetříme na další peníze, no, co jsem chtěl investovat do té čističky odpadních vod. No, no, tak... Nedá se nic dělat. Máme 30... Asi 34, no, možná trošičku míň dlouhý let's play. Takže bych se půjčil, když mě se nechce zase zadlužovat, no. Já nevím, 80. Už to zase klesá, no toto. To je příliš vysoká kriminalita. Podnikání kvete, podnikání se vede, dobře. No tak co je? Tak proč jim to jde dolů? Podnikání se vede dobře, no tak to jsem trošičku nepochopil. A už jste starostou bylo. Dosáhněte počtu obyvatel. No, tak to bude těžký dosáhnout nějakého počtu obyvatel. I když ty zisky bychom potřebovali, tak já tady postavím nějakou silnici a další čtvrť. No, čtvrť spíš takový. Dalo by se tomu možná říct ty sídliště. Doufám, že se mi to aspoň vrátí ty peníze, co do toho tady investuju. Hodně rychle. Tady zase hoří. To je jaký problém. Ale tak jako není zrovna moc opuštěných těch budov. To je tady za plot, bože.
To je jaká chatka na sykačku, to se mi nelíbí. Cítím kouř, no už tam jsou hasiči. No já myslím, že dneska bez půjčky už se nedočkáme té čističky, takže já už let's play ukončím. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, ohodnoťte lajkem a pokud chcete být informovaní o dalších videích, dejte odběr nebo subscribe, já se na vás těším u dalších dílů, dalších videí, čau, čau, čau.